Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. V tomto videu se podíváme, jak nastavit cenu dopravy v Mergádu Profit zboží CZ. Z hlavní stránky Mergáda přejdeme do exportu pro zboží CZ a přejdeme na vytvoření nového pravidla. To můžeme udělat kliknutím na plus v levém menu. Pravidlo si pojmenujeme podle potřeby a zvolíme typ pravidla nastavení ceny dopravy. Pravidlo budeme aplikovat na všechny produkty, takže zvolíme výběr na všechny produkty. Nyní můžeme využít pomůcky, kterou nám Mergado nabízí, a to je předvyplnit si levou stranu pravidla. Po kliknutí na odkaz předvyplnit levou stranu se nám načtou jednotliví dopravci a můžeme k těm dopravcům, které v e-shopu používáme, nastavit konkrétní cenu za dopravu při platbě předem, obvykle bankovním převodem, anebo při platbě při převzetí, to znamená na dobírku. Jakmile všechny ceny pro konkrétní dopravce nastavíme, tak stačí kliknout na tlačítko Vytvořit a pravidlo se nám objeví v přehledu všech pravidel, které v Mergádu máme. Toto pravidlo je samozřejmě možné opět editovat, buď ikonkou tužky nebo kliknutím na název pravidla. Stejně tak je možné pravidlo v případě potřeby pozastavit anebo opět spustit. A případně je možné pravidlo smazat. Aby se projevily změny ve výstupním datovém souboru, je zapotřebí přegenerovat data. Pokud chceme datový soubor přegenerovat, klikneme v levém menu na nastavení, přejdeme do obecného nastavení a ve spodní části klikneme na tlačítko Přegenerovat vše. Po dokončení přegenerování klikneme na tlačítko Pokračovat a můžeme také zkontrolovat, jak se projevily tyto změny u produktů. Takže přejdeme v levém menu na stránku Produkty a na pravé straně stránky si můžeme prohlédnout elementy Delivery Price a Delivery Price COD, což znamená Cash on Delivery, tedy platba v hotovosti při doručení. A tady je vidět, co jsme si v pravidle nastavili. Ještě se podíváme na to, jak nastavit dopravu zdarma pro určitého dopravce, případně jak nastavit dopravu zdarma od určité ceny zboží. Přejdeme na stránku Pravidla, klikneme na editaci pravidla nastavení ceny dopravy a pokud pro některého dopravce nabízíme v e-shopu dopravu zdarma, stačí jednoduše zadat do políčka s cenou dopravy 0 a pravidlo uložit. V tuto chvíli jsme si nastavili, že pro dopravce DPD bude doprava zdarma. Ještě se podíváme na to, pokud bychom měli dopravu zdarma od určité částky za zboží, například od 1000 korun, tak jak to nastavit? Nejprve si na stránce Produkty vytvoříme výběr položek, které jsou v ceně 1000 a více kč. Budeme hledat v elementu, který se jmenuje PriceWatt, protože v tomto elementu máme cenu produktů. Podmínku nastavíme na je větší nebo rovno než, zadáme částku 1000. Vyzkoušíme si, kolika produktům tento výběr vyhovuje.
Našemu výběru vyhovují dva produkty, které jsou v ceně 1000 a více kč. Můžeme se na to podívat. Tady je element PriceWatt s hodnotou 1000. U další položky je element PriceWatt s hodnotou 1500. Tento výběr si uložíme, abychom na něj mohli aplikovat pravidlo. Nyní přejdeme na stránku pravidla a využijeme možnosti vytvořit si kopii již existujícího pravidla pro nastavení ceny dopravy. Toto pravidlo budeme aplikovat na námi vytvořený výběr produktů s cenou 1000 a více korun. Pravidlo bude opět typu nastavení ceny dopravy, ale nebudeme jej aplikovat na všechny produkty, ale pouze na produkty s cenou 1000 a více kč. Pro všechny ceny námi poskytovaných dopravců v e-shopu nastavíme 0. Tímto způsobem jsme si nastavili, že u produktů s cenou 1000 a více kč bude doprava zdarma. Pokud chceme změny do výstupního feedu aplikovat ihned, na stránce nastavení v části obecná nastavení klikneme na přegenerovat vše. Nyní si provedené změny zkontrolujeme na stránce produkty. Použijeme námi uložený výběr produkty s cenou 1000 a více kč. Když na tento výběr klikneme, přednačte se nám do formuláře. A na pravé straně stránky si můžeme zkontrolovat, že delivery price a delivery price COD je nastavený na nulu pro všechny dopravce.